Ve středu 25. ledna se konalo v pořadí 6. jednání Rady města Orlová. Tato rada se skládá z celkem 9 členů, mezi které patří starostka města Lenka Břiškovská, první místostarosta Petr Stuchlík, druhý místostarosta magistr bakalář Roman Galia, inženýr Stanislav Chobot, inženýr Pavel Dendis, magistr Martin Kaňa, diplomovaný specialista, magistr Ondřej Kavecky, inženýr René Kolek a magistr Kamil Palonci. Rada města je výkonným orgánem obce zřizovaným v obcích s 15 a více zastupiteli. Primárně realizuje úkoly jí svěřené zastupitelstvem, část kompetencí je ale svěřena zákonem výhradně jí. Členové rady označovaní jako radní jsou voleni z řad zastupitelů a rada se zastupitelstvu zodpovídá. V čele rady stojí starosta, dále je volen jeden či více místostarostů. Jednání rady města je neveřejné. Termíny jednání, jednací řád a usnesení z jednotlivých jednání najdete na webových stránkách v sekci radnice pod záložkou Rada města. Nové vedení se dnes sešlo již na 6. jednání rady města, kde jsme projednali celkem 46 bodů. Mezi jedním z prvních bodů byly hlavně akce v rámci oslav 800 let od založení našeho města. Detailně jsme probírali s paní ředitelkou interprety, kteří budou vystupovat na našich akcích. Jednou z našich hlavních akcí v rámci těchto oslav budou Dny města Orlové, které proběhnou 26. až 27. května. Dalšími akcemi, které chystáme v rámci těchto oslav, bude jarmark, kde také se mají občané na co těšit. Bude to rock therapy, guláš fest a spoustu dalších. Jedním z bodů, který jsme dneska řešili na radě, byla dotace na městskou hromadnou dopravu v Orlové a dnes rada města schválila měsíční dotaci ve výši 1 385 000 korun. Pracujeme stále na optimalizaci parkovacích ploch a parkovacích míst na území města Orlova a v rámci tohoto tématu připravujeme na měsíc únor licitaci parkovacích míst na parkovišti pod náměstím a chceme tuto problematiku měsíci únoru řešit a uzavírat. Jedním z bodů dnešního jednání Rady města bylo řešení odpadového hospodářství se společností města Orlova. Konkrétně jednalo se o černé skládky. Tuto problematiku jsme schopni řešit a eliminujeme je díky nasazeným fotopastím. Další v pořadí 7. jednání Rady města se uskuteční 8. února 2023.